Tak, pěkně ji nauč na voditku, pěkně ji nauč na voditku. Tak, Rony, pěkně ji, Ťapko, pojď. Pěkně ji nauč na voditku, tak se, tam ne, správně. Mě tam nebyl. Na vetrž. Na všude ti berteš, na všude. Že jak se točím, tak co? No, pěkně, Roniško, tak pěkně. Tak ji už na voditku, ona neumí chodit, pojď. No, pojď. Tak je hodná Roniška. Tak, pojďte. A mladší toho staršího učí chodí. Tak, to je správně. Nie, ne. No. No, tam je koče, ne? Vrať, Rony. No, pojď sem, Ťapko. Pojď. Ona ji nepustí. Pojď sem, Ťapko. No, pojď. Jak jí sedlo na to? Tak to bych chtěl vylít za to. No. Nemáme klíče, škoda. No. To ona tam jistě opuští, ale... Já myslím, že ne. A pěkně to je, že? Dívej se, dívej se. Co ti dělá ta ťapina? Co ti dělá Roniša? Roniša, moje ťapinku nechej. Pojď. No, pojď. No, dobré.